Nazdar, žabráci, vítam vás u dalšího záhlogu. Si vás takto ešte posunem, nech máte trošku lepší výhled. Dneska už pěkný zvuček z oného. Sa prisunem blížej. Potom si vás dám aj nejaké video z prvej osoby, ale teraz chcem spraviť takto pekný záhloček. No, minulý týden v pátek ste mieli live z Sejby, kedy som vlastne síl rolu. No a dneska je tú istú kombináciu, čiže s tirovcem K525 a s Lemken Solitairem robím Sejbu. Ja si vás takto zeberem na chvíľečku. To si vás zeberiem ze sebou. A bych vám mohol hned na začátku záhloku ukázať moju súpravu, s kterou vlastne jezdím. Takže je to takto pěkně krásne Kyrovec K525 s 250 koňama, je to 5-ková rada Kyrovca s motorem Jams. Nevím, či to je nejaký 6-válec. Tak nejak sa mi dá, měl bych to vedieť, ale si to nepamatám, musel bych sa podívať zase do brožúrky. Takže tady máme našu sedačku Solitár 9 Lemkena. Ono je to kombinácia Rubín s Solitárem. Sejeme pšenicu jarnú, jarná letná, dá sa povedať. No a sejem, dá sa to, že už druhý deň, lebo včera sa nedalo, včera bylo ešte dosť mokro, dneska už je fajné, krásne, suchučké, takže dneska je môžeme fajne valiť. No a bude aj špeciálne video, budem teraz za chvíľečku nasýpať osivo, jak nasýpem osivo, tak tady títo niektoré místa, dajme tomu sem si môžem dať magnet, na rôzne místa si môžem dať DJI-ku na magnet, takže tým pádem vlastne budete mať pekne špeciálne zábere. Takto nejak sa nasedá. Sa musím pomáhať jednu ruku iba. Tady mám takúto, ja tomu říkám, že malú obývačku, lebo tady máte priestor jak v obývačke. Je to Kyrovec, ktorý je v plnej palbie. Takže už máte vlastne joystick, tady máte pojazd dopredu, neutrál, pridávanie podzaťažovek, ubíranie podzaťažovek, všetky rozsahy, hydraulické okruhy, plus nastavení ešte ramen. Tady mám pekný počítač z SEAčku spojený. Tady sú ešte dva isobuse, keby náhodou bylo treba. No a keď ja sa chcem pohnúť, tak si dám F-ko, tým pádem nám hodí šipečku. Zvolím si rozsah, ktorý chcem, on sa takto pekne načíta. Tak, ten sa pekne načíta. A keby chcel stlačil spojku. Počkaj, on sa vyradil. Musí sa načítať ešte raz, lebo on musí nabiehnúť celý zelený. Nie zelený, zelený, modrý. Čiže trošku pohyneme volantem. Najlepší zapadá kvalt, vidíte, už svíti. Takže v chill máme tam zaradený kvalt a ja keď stlačím spojku, no lenže ja mám za toho ručnú, to si odbrzdíme a vidíte, už tu mám prvý kvalt. Takže bych sa dokázal pohnúť už. A zase keď chcem zastaviť, tak mínuskem vlastne vyradím na nulu a modrým už len hodím neutrálek. Tak, takže ja si vás potom dám aj na čelovku, ale v čelu si dáme trošku, dá sa povedať, že takto pekne, aby ste vedeli, jak si jezdím. Dáme si takto nížej. Nech je vidieť, jak obsluhujem ten stroj. Tak. Takže ideme si dať ešte, pokiaľ máme osivo, ideme si zajet, než sa nám mine osivo. Takže dopredu. Dvojka rozsah.
Musíme si povycvakávat hydrauliku. Tak rozjedeme se. Ináč tento kyrovec je celkem dobrý stroj. Má to 250 koní velkostně, to není to 100% velkost, ale velkostně to celkem souhlasí ze Škodovku, takže není to ani moc veliké a přitom to má 250 koní. Co se týká jakože nějaké té ovladatelnosti, tak ovladatelnost je výborná. Já si nestěžujem, že bych měl nějaký problém na onem na úvrati se vytočit. To se mi ještě nestalo, že bych měl s tímto problém. S tím velkým trošku ano, lebo tam, keď se zatáčete na úvrati, tak trošku to jakože robí blbosti. Musím si na ventilátory zase trošku přidat. Musím jít mezi 3000 až 3400 otáček. A už má 3000, zás má moc. Zás píští, že má moc. A to ubereme. A už má akurát fešák. A my můžeme si jít. Ono, já si vás ještě v Chile počas tohoto záhlobu precvaknem na... To je zás málo. Mám dost otáček. Zas mám moc fešák. On ten potenciometr je strašně citlivý, takže trefit se do té hodnoty je trošku problém. A za další vy to nastavíte a musíte čekat sekundu, než se to ustálí. Takže vy pohnete potenciometrem a je málo pod pohnetením a za tu sekundu se to ustálí a už je zase dajme tomu moc. Takže musíte vždycky jemně pootočit a počkat. Ináč jako pojímám, že měl jsem trošku strachy z tej sejby, že vlastně co to bude za robotu, lebo já jsem nikdy v životě nesíl ze žádnou sejačku, to je jedno, či je to Lampen Solitár, alebo jakákoliv jiná sejačka. Prostě ze žádnou jsem ještě sejbu nerobil a prostě člověk měl trošku obavy, že prostě jak to bude vypadat ta robota, jako co člověk bude robit, co, na co s nima dávat bacha a tak dále. Ale jako není to nějaká hrozná robota. No, tady jsme si měli trošku dát bacha, ale počítal jsem s tím, že tady bude mít více priestoru, ale nevadí, spravíme si zpátečku. Takže do nuly, zastavíme, do neutrálu, tak, máme neutrál, čo zase dáme zpátečku, zvolíme si rozsah, na zpátečku jsou jen dva rozsahy, jednotka, dvojka, dopredu jsou čtyři rozsahy, tak vymakčeme spojku. Jenáž tento kyrovec má automatickou ručnou brzdu, čiže vy, když máte takto vyraděnou hore, tak ona se hodí aj do automatického režimu, kdy vlastně vy máte tu výhodu, že při rozjazdě prostě ona nepustí. Nevím, jak je to nastavené, či je to po sekundě, koľko stojíte, alebo jak, ale prostě vy stojíte a sama se hodí ručná a keď zamáčknete spojku, tak se ta ručná sama vypne. Zas máš moc. Tebě ulahodí, to je něco, ty vole, jsi horší než ženská. Zas máš málo, chvíľkama, jaj, bože. Ináč tento mikrofon je perfektná věc. Aj na tý stream je to výborná věc. Aj takto na ty videa je to prostě paráda. A díky nepatří nejen Sněhulákovi, ale díky patří aj dalším ľuďom, kteří prostě posílají různé donaty, tak jak aj Janek z Jizedoravy, Andy,
Tomáš Holienčín a další chalani, který prostě mi pošlu, aj Stano Filipko mi poslal 20 eur vtedy. Prostě každá táto podpora v forme nějaké částky, prostě všechno to něco znamená. A já osobně jsem taký, že všechno, co mi pošlu, to je jedno kdo, na YouTube, tak já to do toho YouTube zpátky investujem. Koupil jsem kameru, koupil jsem teda kufrík s různým příslušenstvím pro kameru. Plus ještě jsem aj koupil ochranné skla na tu samotnou kamerku, lebo aj to se dá koupit, ochranné sklíčka na objektív, na přední displej, na zadní displej. Takže aj do toho jsem zainvestoval, aby byla kamerka chráněná. Takže to je další věc, do které jsem investoval. Takže asi tak nějak, no. A ještě jsem koupil aj novou šalterpáku, jak jsem říkal na streamoch, že ju koupím, tak jsem ju koupil. Byl jsem si ju vyzdvihnout, lebo byli jsme s malým v Trnavě u doktora a zrovna jsem si aj tu šalterpáku vyzdvihl. Vlastně dva v jednom, no. Jdete někam k doktorovi a zrovna si vybavíte aj to, co potřebujete, takže asi tak. Tak tady už můžeme dát dole. Štverka, tempomat. Zas máš málo otáček, ty si taký vajčák. Najskôr máš moc, potom máš málo. Tam tebe ulahodit, to je horší jak ženská, ty vole. Ženský ulahodíš o mnoho ľahší než oného, než tému ventilátoru. Ale já osobně jsem toho názoru, že tomu čidlu asi švítory. Alebo hydraulický okruh nějak prostě robí kraviny. On je riedený cez hydraulický okruh ten ventilátor, takže tým pádem to může být tým, že to robí ty kraviny. A jinak rozmýšlám nad tím, že do tohoto vlogu bych to spravil tak, že tuto zvukovou stopu bych vlastně dal zvlášť a ty záběry, které budeme ještě točit, ty speciálné, tak ty bych ještě prostě dal do toho videa. To jisté aj z čelovky, to jisté aj z rámu. Jako bylo by pěkné spravit zvlášť video, ale uvidím, no, alebo necháme ten záhlob takto, jak je, protože aj tak nebudem dlouho kecat už, lebo máme 25,6 hektára, když jsme začínali tuto rolu, tak jsme měli jsme kolko? Měli jsme 20 hektárů a 83, 20,83 hektára jsme měli, takže my máme spravených 5 hektárů momentálně. Šup. Nejvýhoda je, že tady je ten tempomat trošku jinačí než na onem, než na té sedmičke. Protože na té sedmičke tam je tempomat spravený, takže vy si navolíte ručný plyn a len cvaknete vypínač. Tady vypínač necvakáte, tady si prostě dáte len ručný plyn. Proto je to trošku nevýhoda, že furt si musí ten ručný plyn nastavovat, ale tak bohužel, no, s tím si člověk nepomůže. Jinak cez víkend bych chcel s Tomášem něco poriešit, nějaké video s Tomášem Krahůcem. Začal natáčet už tu sériu. A jinak predchádzajúce zahlogy sa vám ľúbili, to mě hodně těší, že se vám ľúbili. Sice aj keď jeden vlog byl vlastně z dodávky, ale tak aj to treba. Mi to zabucho tolo, nevím co. Já je obedár sa pohel. Já tu mám vlastní obedár, plastový, a ten sa pohel, tak zabucho tolo, vajčák. Zalekel reku, co to doríte. Já až pojímám, že keby měl porovnat kýrovca s normálníma traktorama, tak to je za jedno.
traktor jak traktor, len akurát s tým rozdílem, že kyrovec vlastne disponuje klbovým zatáčaním, takže je to klubový traktor, ktorý zatáča tým, že sa láme, takže je to jediná vec, ktorá proste na ktorú je treba si zvyknúť, že není to jak normálny traktor, že otočíte sa, jak sa říká, na nejakém okruhu, s týmto sa dokonca dokážete otočiť ešte lepší než s normálnym traktorem. A co sa týka jazdy po ceste, tak sila zvyku, nic nižšího. Ono aj tak je to zatáčanie zadnej nápravy, protože predek stojí a zadek sa zatáča, takže to je, aké by ste jeli s kombajnem prakticky. Že vlastne musíte si nadýždeť jak s kombajnem. Ty vole, my už točíme 15 minút, to tady už 15 minút melem. No super. Dobre, tak dík, že ste si podívali záhlok, dúfam, že som vám záhlok ľúbil, dúfam, že som nebyl ukričaný nejaký, lebo mikrofon mám blízko sebia a trošku kričím, aby ja bylo čut, lebo traktor trošku hučí kvôli tomu, aby ona aby držal otáčky, aby držal určitú rýchlosť. No, takže ja sa na vás budem tešiť pri nejakém ďalším videu, takže hoďte palec hore, hoďte odbier, napíšte nejaký pekný komentár, si sa vám záhlogy ľúbia, aj si sa tešíte na nejaké další, si sa tešíte aj na streamy, keď sa mi podarí tú kameru rozjet, aby sa dalo streamovať aj z tú kameru. Ja osobne sa budem na to tešiť, keď sa mi to podarí, lebo furt je s tým problém a furt sa mi to nedarí. Furt je s tým problém, furt mi to robí blbosti, ale co som zadíval tak na nastavenia na internete podľa jedného týpka, tak asi pravdepodobne bude chyba tá, že ja mám nastavený špatný dátový tok a proto mi to vyhadzuje, že ta kamera nedokáže streamovať, že si mám skontrolovať internetové pripojenie. Protože keď som minule streamoval na telefóne, tak som to měl v HDčku iba, jako 720p. A keď som v aplikácii DJI-ky proste si zapel stream, tak mi to ukázalo, že ideálne 720p. Takže ja som dostal v Full HD. Takže ve Full HD sa to nebude dať. Budeme musieť streamovať jako takto. Kamera môže natáčať ve 4K, ale proste stream bude len v HDčku. Ale tak to podľa mňa to stačí. Najmä keď tu môžeme mať tú kamerku bar deda, tu môžeme ju mať proste pri tých diskoch, môžeme ju mať kdekoľvek chceme. S tým, že ako co sa týka zvuku, tak zvuk zase môže byť poríšený cez telefón, že ja budem mať proste v telefóne zapchnutý príjimač od mikrofónu a tým pádem proste zvuk pôjde tak, takže tak či tak nedojdete ani o ten zvuk. Že vlastne nebude mňa ani horší čut. 25,9, no to je za chvíľku ané. Za chvíľku by nám mělo dojít osivo. A radšej si ho jeden zkontrolovat. Dobre. Ja sa s vámi lúčim, zauráci. Like, hoďte palec hore. Odebírajte. A nezabudnite odebírat pani Zaurákovú. Nezabudnite odebírat Agrovečer Farma Official, Gaming Relaxa, Games Dreama 2024, Farmu Change a ZD Silčany. Ode mňa to bude všetko, takže mějte sa horáci a čau čau. Uvidíme sa pri nejakém špeciálnom videu s rolem.